Krásný den, přátelé, kolegové a partneři. Vítám vás u dnešního videa. Rád bych vám pověděl takovou zvláštní věc, co se mi dneska stala. Byl jsem ráno v kavárně, šel jsem si prostě na snídani a zaparkoval jsem přímo před tou kavárnou. A jak jsem vlastně skočil dovnitř pro tu objednávku, pak se s tím vrátil ven, sednout si, tak byl tam takovej, řekněme, dříve narozený pán a ten, když zahledl auto, tak se tak na ně podíval, se skenoval mě očima a utrhl takovou poznámku. Cituji pán doslova, jako ten podvod ještě funguje. Takým jako samozřejmě velice milým hlasem to řekl. A já tam nejsem zvyklý, aby nám někdo takhle štěkal v kavárně, budíš. Takže říkám, jo, docela to jde, docela dobře to funguje. A s úsměvem jsem mu to takhle řekl. A on, nechápu, jak na to lidi ještě dneska můžu naletět po tolika letech, když tam stejně 90% lidí nikdy neviděla. A v ten moment říkám, hele, tak minimálně se do té debaty pustím aspoň ze zvědavosti, pro pobavení. Tak já jsem přišel trošku blíž a říkám, vidím, že máte nějaké zkušenosti. Jinak, dobrý den, moje jméno je Šedek. A pánovi jsem podal ruku, jo, on jakoby, tak jako s utřenou pusou v polosedě taky podal ruku. A já říkám, co vás jako k tomu vedlo, že jste takhle do mě pustil hned takhle po ránu. A on ne, že jako je nic proti mně, ale že tady ty věci jako neuznává, že to myslí, že to je všechno podvod a že nechápe do toho lidi vůbec ještě dneska nalezou. Já říkám, OK, a vy jste zmínil, že 90% lidí nikdy neviděla. A to je jako dobře nebo to je jako špatně? On, to je špatně. A já říkám, jako, a kde vidíte problém, kde vidíte jako něco nefér? Pak jsme se jako nějak ještě pokračovali v také jako drobné prostě debatě o ničem. Jsem ještě prohodil si s ním 3-4 věty a to je prostě člověk, kterýmu se nedá nic vysvětlit. A já mám rád svůj volný čas, svůj život na to, abych se nepouštěl do debat lidma, kde prostě oni mají svoji pravdu a nedá se jim nic vysvětlit. Asi to znáte takové lidi. Ale já to spíš dneska použiju jako takový trošku prostor pro nějakou osvětu. Ten pán řekl, že 90% lidí nikdy nevydělá. Tím pádem z té celkové jako kopy těch lidí 10% vydělává, nebo jsou úspěšní, řekněme, a 90% lidí úspěšných není. A teď on to řekl, jako by to bylo něco hrozně nefér, jako nějaký podvod zlodějina, že prostě ta drtivá většina tam prostě není úspěšná. A já říkám jako upřímně, co vás na tom překvapuje? Ten poměr úspěšných a neúspěšných je všude na světě stejný. Jako síťový marketing není jako žádná kosmická věda, prostě to není jako, jako nic, prostě co by neplatili nějaké základní prostě tržní mechanismy. Není tajná věc, že podle statistik tak 9 z 10 firem do 3 let zkrachuje. To je 90%, ne? 9 z 10 je 90%. Takže v klasickém podnikání, to znamená živnosti a SROčka, akciovky, platí, že 90% firem do 3 let zkrachuje, hotovo. Konec příběhu. No a v síťovém marketingu pan říká, že 90% lidí nedosáhne úspěchu. Kde je problém? Ale vidět, co je dost důležité, že v těch 90% těch akciovek, živnostňáků, ty lidi buď dosahují zisku, uživí se tím, nebo jdou od toho pryč, nebo to mají jako takovou jako vedlejší živnost. Jenomže v síťovém marketingu z toho koláče, z těch 100% lidí, kteří do toho vstoupí, tak pozor, ne každý do toho vstupuje kvůli výdělku. To znamená, oni mezi ty neúspěšné hážou i ty, kteří vůbec o žádný úspěch neusilují. Vysvětlím. Co se týče rozložení partnerů v mé organizaci, tak zhruba 65 až možná 70% někdy lidí do mé sítě vstoupí v podstatě pouze kvůli produktům, je vůbec nezajímá žádný autokoncept, je nezajímá žádný marketingový plán, oni mají svoji práci, svůj život a jejich motivací, to má 60% lidí, když to řeknu takový jakoby slabší průměr, 60% lidí do mé sítě vstoupí pouze jako zákazníci, žádný marketing je nezajímá, nepřijde na žádný seminář, nechodí na webináře, prostě jim je to úplně jako lhostejný. Ale těhle lidi jsou vlastně hazní do pytle s těma neúspěšnýma a říkám, ale proč, jako jim nejde o nic, oni nechtěli vydělávat, oni si pouze chtěli koupit produkty. A i to je dost důležité, protože
ti lidé vstupují do společnosti kvůli koupi produktu, kvůli třeba slevě nebo nějakým výhodnějším propagačním akcím, je známka zdravé společnosti síťového marketingu. Že tam jsou lidi, kteří ty produkty kupují sami pro sebe, jako jen tak, jako zákazníci. Ať už za plnou cenu nebo za nějakou jakoby distributorskou. Pokud jste v systému, kde lidi kupují jsou v systému pouze jako prodejci nebo za účelem zisku, tak se dost možná nacházíte v nějakém ponzi schématu. A nebo u společnosti, kde ty produkty neodpovídají hodnotě. To často stává v různých binárních systémech, kde lidé vstupují pouze kvůli nějaké pozici a ani ty produkty nechtějí používat, akorát odebírají ten autoship. Ale to se trošku pouštíme do jiného oblasti, to ani nechci. Takže reálně 60% lidí pouze kupuje hotovo, nezajímá je žádný úspěch. Takže vlastně to, že tyhle lidi se počítají jako neúspěšní, když to je v pořádku, ale oni o to neusilovali. Další zhruba 30% z lidí, kteří do toho vstoupí, takže 60% produkt. Dalších 30% vstoupí zájmem o, já říkám, drobný přivýdělek. Že si chtějí vydělat od nějakých 200 do 300 euro měsíčně, nějakých třeba, když to vezmu jako na český, tak 4, 5, 6 tisíc korun, třeba 4 až 10, řekněme, tady to rozmezí. A chtějí si to vydělat proto, aby měli nějaký vedlejší příjem, nebo si třeba ženy chtějí trošku přilepšit během mateřský, nebo chtějí mít nějakou vedlejší práci, nebo naopak. Jsou třeba páry, kde, já říkám, muž je lovec, žena pečuje, takže ta žena chce prostě mít nějakou užitečnou práci, která jí bude bavit, ale bude mít i dost volného času pro rodinu, aby prostě stihla, že mít nákupy, péče o domácnost, děcka povyzvedávala, odvezla a prostě může si dovolit mít na třeba dopoledne 2 hodiny a odpoledne 2 hodiny prostě nějakou práci. Jo, ona si tím vydělá těch 6, 7, 8 tisíc a jako a bohatěji to stačí. Jo, ona nemá ambice, aby ten jeden stál na pódiu a trhla davy, prostě nej, tohle vyhovuje. Takže těch 30% na těch 60 to má jako hobby. Jo, někdo si vydělá 3, 4 tisíce, někdo 10, 12, jo, to je podle ten člověk to dělá dlouho. Ale zajímavý je, že když ten člověk to i jako hobby dělá dostatečně dlouhou dobu, tak ta síť prostě furt roste. To mě na tom úplně fascinuje. A ti lidi prostě nemají jako ambice, aby byli jako úspěšní, aby někde stali na pódiu, jo, aby vydělali tím milion ročně. Ne, to jejich ambice není. Takže když to vezmu, tak těch 90% neúspěšných se vlastně skládá z lidí, kteří o ten úspěch jako ani neusilují. 60% nechce vůbec ani úspěšný být a těch 30% to má jako hobby. A pro ně třeba je úspěch to, že si tím vydělali těch 5-6 tisíc. Jako. Úspěch je relativní věc a pro každého člověka je to něco jiného. Jo, když to řeknu někdo, by mohl říct třeba, že to, co třeba to, jak žiju já, že to je jako úplně hrozný, že on by tak v životě nechtěl. Že někde furt jezdí, že dělá s těma lidmi nějakou práci, že vlastně tráví denně třeba 10-12 hodin prací. Kdyby řekl, no, žít jako šedek, no to bych v životě nechtěl. Jo, někdo řekne, jo, hele, tohle byl vždycky můj sen, žít jako on. Takže úspěch je relativní věc. Ale co je to zajímavé, tak vlastně, když máte 60% lidí s produktem, 30% lidí hobby, a 10% lidí teda jsou ty aktivní, co chtějí tu kariéru a chtějí s tím živit. Tak to je v pohodě, ne? Tím, že tady v podstatě člověk, když nedosahuje výdělku, no tak prostě má produkty pro sebe, jo, on by je stejně kupoval, a tady má možnost kupovat výhodnější produkty. Jo, prostě základní princip, proč i po 10, 20, 30, 50 letech fungují síťové společnosti je, že vždycky nabízí za stejnou cenu, než jak to je v obchodech, vyšší kvalitu. Proto jsou lidi ochotní to kupovat. Hotovo. Celá myšlenka je taková, že peníze, které jiné společnosti utratí za pronájmy prostor, za prodavačky, za reklamu v médiích, za letáčky, tak síťové společnosti tyhle peníze vezmou a investují do kvality tomu zákazníkovi a sníží mu cenu. A druhou půlku vloží do marketingového plánu. Celá magie, tam není jako nic víc na tomhle magického. Takže, když jsme to rozložení, tak v mý sítě je 10% lidí, kteří jsou fakt aktivní a chtějí se tomu věnovat. To, že ne každý z nich prostě na to má schopnosti, nebo ne každý z nich je ochotný se prostě do toho pustit naplno a rozvíjet se, jako to k tomu prostě patří. Ale 10% lidí prostě jsou aktivní, úspěšní, 90%, do které patří, jak jsem zmiňoval, lidi s produktem a lidi s hobby, to připadá úplně fér. Takže, jak je třeba na to váš názor? Myslíte si, že 90% lidí, co neuspěl, že to není fér? Jako proč? Pro mě to je OK. Ale jak říkám, důležité je,
že se bavíme o seriózní síťové společnosti, ne o Ponzi schématu, kde prostě to vždycky na konci někoho okrade. Vždycky. Takhle dneska ode mě na zamyšlenou a pozdravuju pana z kavárny v Karlíně. Jestli si na to video kouká, myslím si, že asi ne. Ale tak třeba mu to někdo pošle, třeba znáte pana z Karlína. A i vy prostě vyrovnejte se s tím, že neuspěje každý. Ale co je docela velká výhoda, že to, do jaké skupiny budete patřit vy, je čistě na vás. Já jsem se taky původně registroval kvůli slevě. Já se netajím tím, že mám rád parfémy. Já jsem se registroval do společnosti LR kvůli parfémům, abych měl za nákupní ceny ty věci, abych měl vzorkovník. A na střední škole jsem si přivydělával prodejem parfémů. Říkali mi Droxy a pan Voňavka, protože jsem nosil s sebou vzorkovník a půjčoval jsem to lidem. Hotovo. Tak začala jako moje kariéra. První sám pro sebe, pak jsem s tím chtěl začít trošku přivydělávat. A několik let jsem to prostě nechal tak. Tady ten příběh 18 let už, jak vidíte, je trošku už staršího data. A já jsem dlouhé roky si prostě kupoval produkty sám pro sebe. Jsem patřil do těch 90% jakoby neúspěšných. A on mi to vyhovovalo, já jsem byl spokojený, vždycky jsem voněl, byl jsem voňavej. A až po letech jsem se rozhodl, že chci patřit do těch úspěšných 10%, no tak jsem to udělal. A stejnou šanci máte i vy. Tady člověk prostě jenom kupuje, nic se mu nestane. Jo? Není žádný pravidlo, že by musel tohle, tehdy a takhle. Takže ještě jednou přeji vám mnoho úspěchu. A i vy zvažte, do které skupiny chcete patřit, jestli do těch 90 nebo do těch 10. Hezký den.